Vítajte u tretieho dielu nášho podcastu a našou témou dneska budú Vianoce. Čo holky, vy a Vianoce, ako si ich užívate? Já si Vánoce užívám velmi ráda, miluju tu atmosféru před Vánocema. Takže chodíte na nějaké vianočné trhy někam? Samozřejmě, minulý týden jsem se spala s miliardou lidí na Staromáku, bylo to skvělý. Když jsi byla na to zasvětění Vianočného stromčeka? To jsem úplně nebyla, byla jsem tam předtím a těch lidí už tam byla miliarda, takže to bylo opravdu tak možná jako spíš místo pro kapsáře, než na čerpání vánoční atmosféry, ale světýlka moc pěkný, takže jinak jsem jako ráda. My sme tam teda boli s manželkou asi nejaké 4 roky dozadu, to sme vlastne boli prvýkrát a posledný vtedy, kedy vlastne si, čo si pamätám jedine, tak že sme nevideli nič, teda ten vianočný stromček, len akurát začali všetci tlieskať, tak sme vedeli, že už áno, už sa asi zasvietil. A ešte akurát tie nadávky a pocity dusenia, že či to prežije alebo neprežiješ v úzkej uličke smerom na Václavák, tak to si pamätám vlastne tejto vianočnej atmosféry. Ale každopádne tomu sme sa nechceli venovať, skôr sa venujeme také tým príjemným veciam práve. Čo ty, Wendy, a vianočná atmosféra, akým spôsobom si to užíváš? Tiež chodíš na vianočné trhy? Jo, teď už chodím málo, tím, že s 5letým dítětem ještě v množství lidí, jaký existuje, se člověk bojí, že ztratí i sám sebe. A je pravda, že atmosféra před Vánoci ve mně spíš evokuje fronty v obchodech, což není ta ideální část. Ale Vánoce si užívám právě teda díky malýmu, tím, že moje 5 tak furt věří na Ježíška. Ano, lžeme našemu dítěti. Prozrazovat, čo, samozřejmě. Zdravíme dětské diváky, Ježíšek existuje. Ale ten si šetrý. Aby mal na 3. A má nás jako finanční poradce. Každý rok jednou z nás. To je. No, na koho to teraz vyšlo? Kto má Ježíška jako klienta tento rok? Můžete typovat podle toho, co dostanete pod stromeček. Já budu nadělovat ručně dělané dárky, takže... To je samozřejmě kapitola sama o sebe, ktorú by sme chceli dneska nejakým spôsobom rozobrať, Šárka aj ručne vyrobené. Ale skôr ako keby sme sa vrátili k téme, čo sa týka nakupovania vianočných darčekov, niekedy samozrejme dárkov, podľa toho, kde ste, v ktorej krajine. Tak čo sa týka ako keby toho nakupovania, tak ste ten tí, ktorí chodí do obchodov, pozerá tam, alebo skoro nakupujete online, čo uprednostňujete? No já jsem ráda, že nám dárky nosí Ježíšek a já je nemusím tím pádem řešit. Wow, super, tak to tému jsme zabili. Co když to vypovědá tu otázku, ať nemusím mluvit. Já pak vychladnu. Kdo zatím se to nekoná? Tak tam je pri tobě tam. Koho? Pri tobě tam. Já jsem to potom po česky, ty kokos. Že tam pridajú topení. Já potřebuji vychladnout. Jaký topení? Já potřebuji vychladnout, ale že potřebuješ pridat. To bude dobré povedať. Čo vy a nakupovanie darčekov? Nakupujete v obchodoch alebo na internete, online? Já teda upřímně tím, že jsem pracovala dlouho v obchodech, tak se snažím obchodákům celkově vyhýbat, obzvlášť před Vánoci. Takže ve většině případů využívám e-shopy a objednávání do různých takových těch boxíků, kde to máš 24/7 k dispozici. Veľmi dobre si povedala, že si vlastne pracovala v obchode práve. Keby si mala ako nejakým spôsobom porovnať z toho tvojho pohľadu takéto klasické obdobie počas roka a to vianočné, tak aké to bolo? Velmi hektické. Jako myslím si, že většina prodavačů asi nestíhá doma udělat moc výzdobu, nestíhá bez cukroví, protože ve většině případech jsou největší tržby a všichni musí být na značkách v obchodech a připravený. Chodí miliarda zboží, takže normálně se zboží dělalo nějakou část dne a takhle se dělalo klidně celý den, protože na to prostě nebyl čas a toho zboží chodilo daleko víc. Takže určitě jako pro lidi, kteří pracují takhle někde v obchodáku nebo kdekoliv v kamenném obchodě, tak je to pro ně určitě náročný období. Nejnáročnější bych řekla z celého roku. A chodili ešte nakupovať aj na štedrý deň do obedu? Využívali to vôbec tú možnosť? To chodím nakupovat i já teda. Vzhledem k tomu, že jsem právě většinou nestíhala před těma Vánocema, tak jsem velmi ráda využila toho 24. nebo 23. večer. Dost často bývají nějaký night shoppingy v těch obchodních centrech, tak tam většinou teda nebývá ani noha, tak to když tak lidem doporučuju. Ale já jsem jako toho využívala fakt těsně před Vánocema, protože
ty dny před Vánocema těsně byly trošku klidnější. Že spousta lidí třeba už odjížděla z Prahy a podobně. Ja sa pýtam preto vlastne na to, pretože samozrejme tie názory sú rôzne. Niektorí hovoria, že vlastne ako počas štedrého dňa by už mali byť tí zamestnanci doma a skôr ako keby tráviť s rodinou práve, takže ty to skôr ako keby uvítáš a aby sa to nejakým spôsobom zachovalo aj naďalej teda. Takhle vždycky mi popřeju, že hezký svátky, byla jsem v tom s nima x let, takže jako soucítím s nima, na druhou stranu taky si někdy člověk musí ty dárky koupit. Ale co je pak jako blbý, že kolikrát bývali, nebo ty zaměstnanci bývali nahnaný do práce třeba 25-26 kvůli nějakým slevám a podobně, předělávání obchodů. A to teda nebyla oblíbená část, jako kdy na státní svátky, kdy chcete být doma s rodinou a spát se cukrovým, tak nechcete jít do práce a řešit tam přeceňování a změnu obchodu. Takže to teda jako těm lidem určitě nezávidím. Čo Veny, a ty akým spôsobom nakupuješ darčeky? Asi jsem se taky už víc přesunula do onlineu. Je to pohodlné. Člověk doma objedná, často pak má poštovní zdarma, když dá nějakou částku, což na ty Vánoce bohužel není těžký přesáhnout ten základ. A vlastně si tak říkám, že toho Ježíška teď nahradili kurýři, kdy občas vydám i nějaký na TikToku, který si z toho dělají srandu a jsou jako, že jo, paní, dovezu vám to buď za hodinu nebo do února, ale spíš ten únor. A mají tam fakt jako kupu těch balíků a musí to mít teda náročný, takže typu, že jako povolání, který fakt nedávají před Vánocema, jsou jak lidi v obchodech, tak teda kurýři. Děkujeme těmto Ježíškům, že nám to vozej. Tak a co ty, Dominiku, jak ty to máš před Vánocema? Obchody online? Tak závisí to podľa toho, či mám nejakú finančnú rezervu, o ktorej sa budeme ešte určite rozprávať práve. Takže v prípade, keď nejaká finančná rezerva tam je aj už v listopadu, tak častokrát využívam ako keby Black Friday na nákupu, na vianočné darčeky a skôr ako keby to kombinujem. Takže do tých obchodov sa idem pozrieť, čo vlastne tých obchodov majú, idem to nejakým spôsobom vyskúšať a potom to objednám online väčšinou. Pretože v porovnaní ako keby toho obchodu a toho online mi vyjde, nehovorím, že vždycky, ale väčšinou, že vlastne ako keby ten online lacnejší. Tak ono to je jako jasný, že ten online bude lacinější, protože oni můžou mít mnohem nižší marže, protože právě neplatí ty lidi v těch obchodech. Což já jako občas se s tím trošku peru, že bych chtěla třeba podpořit ty lidi v tom obchodě tím, že jsem tam pracovala a vím, že to není jednoduchý. A obzvlášť pak poslouchat tyhle řeči, že na internetu je to levnější. Ano, na internetu to je levnější, protože si to můžou dovolit. A každopádně ty lidi, co vás tam obsluhují, tak musí být taky nějakým způsobem zaplacený a proto ty ceny tam bývají vyšší. Takže je ideál, ako keby, aby ste si to nejakým spôsobom rozdelili, niečo nakúpili online a niečo aj podporili obchody vlastne. Takisto. Čo sa týka ako keby tých vianočných príprav, tak ste také, ktoré už zdobia niekedy v listopadu, pripravujú peču, trebárs, nejaké to cukroví, alebo to nechávate takisto na poslednú chvíľu, pečete teraz 24. keď ty chodíš do obchodu, tak ideš si tiež kúpiť nejaké to hotové cesto napríklad? A já peču miliardu perníčků, ale letos jsem teda začala extrémně brzo s přípravou Vánoc, nebo teda s výzdobou, protože jsem si řekla, že si chci užít tu předvánoční atmosféru, protože pak po Vánocích to rychle zmizí. Takže už mám výzdobu někdy od posledního týdne v listopadu. A stromeček mám od asi 1. prosince nazdobený. Sice takhle veliký, ale pěkný. A to je umělý alebo živý? Je umělý, bohužel. Jo. A živý teda budeš mať taky, alebo já se trošku bojím, že živý by nám umřel do 24. Já nejsem úplně pečující typ okytky. A mě chcípne většinou i pažitka, takže o stromeček jsem se radši nepokoušela. Ale ty to máš trošku nejakým spôsobom tej prípravy iné, pretože vlastne máš dieťa, takže zdobíte vyperničky, pripravujete to skôr, ako nejakým spôsobom ten advent vyzerá u vás? Tak my jsme teda opožděnější než Šárka, stromeček ještě zdaleka nemáme, byť můj muž chce už ty Vánoce, už by chtěl stromeček a všecko. Já zase v tom našem malém bytě jsem ráda, že tam ty věci ještě chvilku nebudou. Horší je teď to dítě, teda, který vidí ty brutálně ozdobený baráky v naší vesnici. A jako, proč my nemáme ty světýlka ještě, takže máme už nějaký světýlka doma, ale stromeček ještě čekáme, zvažujeme, že bychom poprvé letos šli do živýho. A proto i teda kupovat ho hodně předem by mohlo být velice riskantní pro jeho život. Takže aby nějak vydržel aspoň na ty Vánoce, ideálně do 3 králů, tak ještě se doma je nutím, že jako na stromeček si musí počkat.
A co se týče cukroví, tak tam jsem trošku horší, já dělám tak 2 druhy a tím končím. Rozhodně nejsem taková ta paní, co udělá 20 druhů cukroví, rozdá to všude po kanceláři. Tam jsou nevýhody vánoční besídky ve školce, kdy říkají, přineste cukroví, já žádný nemám. Loni jsem přinesla pizza šneky a byli lidi spokojení, protože když ale to byly vánoční. Nebyly, ale... To byly skřítkovský. Škriatkovský. Ale jako pojďme si říct, že když ty rodiče přijdou a jedí jenom to sladký, tak oni si vlastně pak rádi zobnou i něčeho slaného. Takže ve finále... Jo, takže vlastně si na tu alternativu právě. Já jsem hodně na tu díru, která tam mohla vzniknout. Díra na trhu. Přesně tak, takže to bylo super. Podnikatel přišel. Tak je pravda, že když člověk se cpe cukrovým, tak má vždycky chuť pak na něco jako slaného nebo případně kyselého. Jo, takže na budúce uhorky nejaké, no, by si mohla. Alebo koláč z uhoriek treba. To ešte som neskúšala, ale tak ako každopádne môže byť aj to. No. Bude zajímavé vánoční cukroví u nás doma asi letos. To znamená okurka. Na Lineckom cestě. Ale teda jako mnohem víc než na cukroví si ujíždím na bramborovém salátě přes Vánoce. Ako robíte bramborový šalát? Ja si myslím, u nás teda ako to robí zemiakový, tak to je ako keby vždycky taký ten, no to je taká téma pred Vianocami určite medzi Slovákmi 100%, medzi Čechmi takisto, takže ako robíte ten váš tradičný zemiakový šalát? Tak to je takový téma jako svíčková. Každá rodina má svůj recept a každá rodina říká, že ten její recept je nejlepší. My teda děláme salát, jenom brambory, hrášek, rodiče tam teda dávají gotaj, který já teda tam nechci, takže ten mi vydávají. Takže to vyhazuješ to potom, či speciálně pro teba robí. Jo, oni ho tam dávají naposled, tam mě vždycky odebírají. Cibuli a to je vlastně všechno. Takže takový úplně jako... Takový chudobnější šalát. Nemám ráda, babička dělala s okurkou a ještě když žil kdysi dávno děda, tak ten dělal se zavináčima, což byl takový jako hustý salát. A ten jsem teda nejedla, ten milovala moje ségra. Takže ty brambory tam byly tak nějak a udinačky tam byly tak. No, asi tak. Takže to bylo udinač s bramborami pravděpodobně. Tak my teda máme taky jako easy, já jsem to přibrala od ségry od mamky. A patříme mezi ty, co tam spolu nějakou tu uzeninu, což vím, že vždycky všichni strašně hejtějí, že jako se to tam dávat nemá. Ale já jsem prostě řekla ségra, jaký děláš salát, je vždycky dobrý. A dle toho jsem šla, není tam hrášek, je tam okurka, jinak to zní dost podobně jako tvůj, plus samozřejmě spoustu majonézy. Je, na okurku jsem zapomněla, sakra, tak no, ta nesmí chybět, že jo? Ta tam musí být, každopádně. Moje manželka to teda neznáša, takže já to tiež musím robiť zvlášť, že si nakrájam ako keby uhorky a potom si ich dávam potom ja do toho šalátu. Ale my čo robíme, tak robíme vlastne ako keby klasicky, s tým, že vlastne dávame cibulu, takisto brambory, dávame hrášek, mrkvu, kukuřici dávame a samozrejme potom majonézu. No, majonézy hodně. No, majonéza. A to je takisto vlastne, čo dávate do toho? Či dávate majonézu alebo niečo iné? Treba my dáváme majonézu a hořčici. Jo, a ještě lejeme lák z okurek. Lák neleju, ale hořčice trošku a majonézy hodně. A to se mi teda líbí, jako jak naše tradiční jídlo je vlastně ryba a salát. Taky takový ten vtip, že se ty cizinci ptají, co máte jako tradiční jídlo, na rybu a salát. Tak to zní zdravě. Zní, no. Ale vlastně co ty jíš jako hlavní chod k tomu salátu, Dominik? Tak to je trošku také netradičné práve, keďže som vegetarián, tak vlastne jem šalát, samozrejme, a potom si k tomu dávam vypražaný syr. Takže to mám. A ešte keďže niekedy mi to nestačí. To zní tak znešeně ve slovenčině vypražený sír, že? Vyprážaný sír. Vyprážaný sír. Budeme mať aj špeciálny diel nášho podcastu, kde budeme učiť moje dve kolegyne po slovensky a bude to trvať veľmi dlho. Tešte sa. Takže prvé slovo bude vyprážaný sír. Takže... Vyprážaný sír. A zase vy to zase skracujete, vy máte vlastne smažák, takže vy to máte, ako my máme dva slova, my nepovieme vyprážák. Vyprážaný sír je smažák, jo. Takže haleluja. A já co s ním dělám? Proto říkám, že to ve slovenštině je mnohem znešenějc, jakože to zní jako dobré jídlo. Jako neříkám, že smažák nejím, jo, samozřejmě jim, ale je to prasák. Naposled v pondělí, ale... A doplním to teda ešte kroketami. Takže mám také ako trojkombo, by som to nazval. Proč krokety? No pretože vlastne keď si dám ten sír, tak a milujem krokety. Takže ja to budem niečo skombinovať a preto ich tam hodím tie krokety do toho práve. No. To je divný. Tak ako Vianoce sú divné vlastne o svojej podstate, ale toto mi dobre. Ale ako keby mi tam proste ešte niečo chýba do toho, takže preto to doplním to prázdne miesto, ktoré tam, tak to doplním tými kroketami.
Takže máš 3 takový úseky tam na talíři. trošku šalátu dám, protože to je klasika, kterou jako musíme, potom dám ten vypražený syr a potom vlastně tam dám ty krokety. Jako je pravda, že smažák s bramborovým salátem mi nezní jako úplně dobře. Po slovensku to zní trošku líp, ale asi bych si to nedala, no. Ale... A keby si to zkusila vlastně jako, zkus to zjesť, ale předtím si povedal, že jdeš jíst vyprážaný syr, tak by to bylo možná lepší. Ale ono vy na Slovensku jíte takový divný kombinace celkově, jsem slyšela, jakože zvláštní příloha, co nesedí k tomu, teď nevím, co to bylo, ale... Něco s rejží. No že jo, třeba řízek z rejží. Jo, řízek z rejží. Jo, to máme. Jo, to máme. Říkáme, že jsou divný. Samozrejme, vítame všetkých našich slovenských poslucháčov a neodchádzate z tohto podcastu. Budem tu bojovať za tú slovenskú menšinu. Nedělej rachot, ale... Mě teda teď včera byl Mikuláš, předtáčíme tuto epizodu, pardon. Ináč, prepáč, ale na Slovensku chodí dneska ten Mikuláš. No a to já jsem se právě chtěla zeptat, a vy máte nějakou tradici, že se dává bota za okno? Áno. Já jsem to slyšela úplně poprvé. Áno, ja som sa teda čudoval, že vy to nemáte, keď som sa prišiel bývať teda. Ale vlastne vždycky moje detstvo začínalo s tým, že 5. večer vždycky, od decembra, prosinca, som si musel vlastne ako keby vyčistiť topánky a dať ich do okna. A vlastne potom ráno, keď som vstal, tak som našiel tých mojich topánkach. Ak boli vyčistené, ak neboli vyčistené, tak tam skončilo napríklad nejaké uhlie a tak ďalej. Ale keď boli vyčistené, tak som tam mal veľa sladkosti práve. Takže vy to máte inak, tak ako to vy máte vlastne úplne presne? Protože u vás to chodí 5. večer. K nám chodí 5. večer Mikuláš čert anděl v nějakém kombu. U nás je... toho, že či bylo dobré to děti, alebo nie, předpokládám. Ano. No, a záleží, že samozřejmě jsou rodiny, kde asi nemůže třeba přijít, tak se jenom dětem řekne, hele, teď přišel tady, nechal ti tašku s věcma, nebo... No právě to jsem vlastně jako rozmýšlel nad tím, že jakým způsobem to urobíte. K nám chodí. Jo, ale ako dáte napríklad, keď ako nepríde a idú to dávať rodičia, tak to vydáte na ten vlastne pitlík plný sladkosti, mu len dáte. Že to třeba nechal na balkóně, podle mě mi říkali, jako když jsem byla menší. A u nás teda na vesnici... To čaro mi tam príde, že akože dieťa večer sa na niečo teší, a keď ráno stane. No, jako čaro, jo, pozor. Já mám odmala velkou fobii z čertů, protože když mi byli tak 3 a bohužel si to teda pamatuju dodnes, tak k nám přišel takový čert, že se ho báli i dospělí. Natož my děti a měli jsme z toho prostě úplně jako totální psycho a doteď nemám vlastně ráda jako čerty. Jo. Takže doteď se ještě bojíš, když vidíš nějakou čerta. Ano, nemám úplně ten včerejší... minimálně. Ano, ten včerejší svátek není úplně nic pro mě. Každopádně máma to vždycky dělala tak, že jako zarachutila něčím za dveřma a řekla, že tam byl a že nám tam nechal na dílku. Jo, takže nějaká panvice a nějaká vareška. Ale to nevím. Kreativita může být všelijako, batík. Takže tak. K nám teda chodí a ještě jim dáváme vždycky na papír nějaký jako info, takže pak je vtipný, když se malej diví, že Mikuláš ví, do jaký třídy ve školce chodí a takhle. Že tam hodí 1-2 věty, kde jako si říká, co je, kdo ví. Byl hrdina, že to zvládne všecko sám, že můžeme klidně jenom poslouchat za rohem, tak to nezvládl sám, držel se nás včera jak klíště. Básničku jsem říkala víc já než on. Ja to sa mi vždy páčilo práve, toto som si práve všimol. Ty rozprávajú skôr tie mamy ako tie deti. No. Tak ako sa to povie, povedz to. Prostě si styděl, že odešli, pak to doma zase hulákal si říkám, co se naučil ve školce nadšeně, ale a tak chápu, jako taky by se mi nechtělo před nějakým cizím chábrem zvou sama jako říkat nějakou básničku, že jo, je to takový trošku prdlý. Ale je to zase dětstvo, jako keby to by malo být trošku těch čarov a ty fantázie, si myslím. Teda. Ale jako snažíme se, aby čerty třeba přesně byly vzadu, nebo aby tam nebylo, že napíšu jenom, že zlobil a že ho nevím, jako že budou brát do 5 let, to zase taky úplně tomu nefadím, aby měl trauma z čertů jako ty. Bohužel i takové situace se děly, no. Jsem tím poznamenána doteď. Je to špatné. Sucítime s tebou. Preto tu máme dneska škriatka, nemáme tu dneska čerta práve. Já se přestěhuju k vám na Slovensku a radši si vyčistím boty. Ale to mě přišlo hrozně fascinující, protože já jsem o tom fakt doteď vůbec nevěděla, že to máte jinak. Máme to jinak. No. Protože vlastně on původně ten svátek vzniknul tak, že oni chodili tím, že oni brali dřív. Ano, historický kalendář. Dřív to vlastně fungovalo tak, že lidi si mysleli tím, že zapadlo sluníčko, že už je to jako druhý den, takže nám to vlastně zůstalo jakoby den předtím, než má svátek, Mikuláš, ale vám vlastně teda chodí i jakože až dneska, ale vy ho vlastně nikdy nevidíte. Je to úplně zajímavé. Ale to my jich máme na každý vesnici 5.
Včera v obchoďáku taky byl. Dědek, ktorý mal bradu a mysleli ste si, že to je Mikuláš. Tak niektorí to napríklad robia tak, že si zaplatia teraz toho Mikuláša a že príde toho 5. večer, ako keby, a potom vlastne, alebo majú nejakú tú mikulášskú besiedku, treba sa to robí už ako takto oficiálne, ale každopádne doma to dostanú potom ráno vždycky, keď si vyčistia tieto pánky práve. Samozrejme, už tie tradície sa nejakým spôsobom menia a každoročne sa nejakým spôsobom opravuje, ale toto je asi tá klasika, ktorú som zažila ja v mojom detstve. Možno by sme sa vrátili trošku tomu sviatočnému menu, pretože sme povedali o tom šaláte, ale ako máte polévku práve? Já jako nejím ryby, já soucítím s náma, a takže nejím ryby, takže nejím ani rybí polévku a polévku my v rodině neděláme. Přítel teda je na ní zvyklý, ale většinou chodíme teda někam do restaurace, kde on si dá polívku a já si dám něco jiného, jsem spokojená. Vy děláte polívku Wendy? Taky moc ne, jakože měli jsme někdy třeba od mamky nebo tak, že dělala tu rybí, já nevím, jestli bych ji uměla úplně dobře. A většinou nám jako stačí ten hlavní chod, který pak pokračuje i po rozbalení dárků a tak, kdy si rádi přidáme ještě salát. A teda já rybu jim jako k tomu salátu a přítel ne, takže to jsou jako doma řízky a ryba, nějak to kombinujeme. A ty teda asi k salátu řízek. Já řízek, ano. Čo sa týka u nás, tak vlastne ako keby u nás je tradícia, že tá polievka vlastne musí byť práve, že to je ako keby ten základ. A líši sa to vlastne ako keby podľa regiónu, kde ste. Takže tá ryba polievka, čo je tak väčšinou, je to skôr ako keby na juhu Slovenska sa robí. A vlastne ako keby u nás, v stredné Slovensku, z ktorého pochádzam, tak skôr robíme vlastne ako keby kapustnicu. Takže to je niečo podobné ako u vás zeleniačka, takže to je ako keby tá klasika u nás. Takže tá zeleniačka tam musí byť práve s tým, že sa tam už potom dávajú vlastne buď huby treba, alebo nejaké to udené, klobása samozrejme, takže to je ako keby ten základ toho jedla, práve tej slavnostnej večere. Máte nejaký špeciálny dezert napríklad, že robíte, že zjete potom vždycky, že máte ešte nejaké to miesto v bruchu a ešte nejaký dezert špeciálny, ktorý robíte iba na Vianoce? Ne, to máme cukrovú. Jo, tak my ešte robíme vianočnú tortu, ešte robíme práve. Takže vždycky ešte po tom menu sa robí vianočná torta. Vždycky musíte mít něco navíc. Jako. No, my si ty Vianoce užíváme teda na Slovensku. No. Na Slovensku hodně jedí a já bych jako dítě byla brutálně netrpělivá. Jsem byla ráda vždycky, že sním ten salát a tu rybu a že jako dojeste už všichni. Ať může mít vedle a může pak přijít ten Ježíšek. Jo, tak to už tak akože býva, no, práve. Čo potom následuje, keď dojete? Takže idete všetci preč, alebo ako to robíte vôbec tie darčeky, že sa tam objavia, už ich tam nechávate pred večerou, alebo toto je samozrejme ich donesie Ježíško, ako sme hovorili. Takže kedy donesie Ježíško? Pred večerou, po večeri, ako to je u vás? My většinou teda tím, že už jsme všichni dospělí a děti jako v domácnosti nemáme, tak vlastně když přicházíme, tak už si dáváme rovnou dárky pod stromeček, případně na stromeček, když je potřeba. Samozřejmě nějaké asi menší darčeky, předpokládám, jsou to. Tak si máte takovýhle stromeček. Ne, tak to já jsem stromeček pro Míšku. Tam máme velký stromek, ale loni jsem dělala takový, jako, že jak chcete nadělit někomu ponožky nějak trošku lépe, tak jsem je dávala do jako prázdných baněk a dávala jsem to na stromeček a bylo úkolem dotyčného si najít správné ponožky. Super. Aby to bylo trošku interaktivní. Čo pri dieťate, akým spôsobom to robíte? Odchádza preč, alebo už to tam vidí, alebo ako to je? Já s malým odcházím vedle se zavřít. Hledat Ježíška, převlít se, protože na jídlo, že jo, samozřejmě ho nechci oblíkat máko, takže tam se jdeme jako v klidu, že se převlíkneme, nachystáme, počkáme, až Ježíšek přijde. Zrovna můj muž vždycky musí na záchod. Náhoda. Se běhne 3 patra do sklepa. Vy nemáte vlecko vnútri, vidíte? Nejde do... tak, tady vidíte, že finta funguje i na starší. Každopádně záchod je pouze výmluva. V reálu jde pro dárky, které doma nemáme kde jinde schovat. Vyběhne schody, hezky nějak naaranžuje dárečky. Loni i otevřel okno, jakože Ježíšek za sebou nezavřel okno. Pak přes reprák na telefonu, když pak přijde zpátky za náma, že teda už dobrý, tak pustíme zvoneček do repráku. Alebo nějaké reklamy na YouTube trebárs. A že je to premium. Kdyby se tam začala přihrávat reklama, tak by to asi koukal.
Vianoce už prišli. No takže díky tomu my jsme pak všichni tři jakoby schovaní v jedné místnosti a slyší zvoneček od vedle, tím to zakamuflujeme. Takže udržiavate ako keby ten moment prekvapení. No, pak přijde vedle, je nadšený, že teda nezavřel okno, že mohl po sobě Ježíšek zavřít, o tom mluví od loňska. A jsou tam dárečky a teda je těžký občas u toho dítěte se nesrovnávat asi s jinýma pak maminama, který občas jsou schopný sdílet, že těm dětem nakoupili brutálně jako dárků, ideálně 5letýmu dítěti PlayStation a já nevím co, tak v tomhle my úplně nejedem. A i když jsme někdy toho koupili jako víc, třeba menších, tak to dítě to stejně jako nevnímá. Pak si hraje s 2-3 věcma, co tam dostal a zbytek ho jako stejně nezajímá, takže... Možno by sme sa mohli pozrieť na stránky Českej bankovej asociácie, ktorá sa ako keby venovala, koľko vlastne ako keby peňazí sú Česi ochotní utratiť na Vianoce, s tým, že vlastne ako keby podľa prieskumu, ktorý robili v listopadu, tak pravdepodobne vlastne taký predpoklad, koľko chcú utratiť, tak je 12 500 korún. Je to podľa vás veľa, alebo málo, alebo keď to porovnáte s tými vašimi výdajami, ktoré máte na Vianoce? Jako za mě je to relativně dost. Neříkám, že neutratím třeba víc, když vím, že něco třeba někdo z rodiny chce a já mu to chci koupit, že on by si to třeba nepořídil sám. Ale na druhou stranu, jako myslím si, že většina lidí stejně má jenom takový ten moment překvapení na ten štědrý den a pak většinu věcí jako dá bokem a vůbec si toho neváží. Že se nám tam z toho trošku ztratila právě taky to, aby jsme si vážili toho, že na nás někdo myslí a že nám to třeba dá z lásky, nebo že to pro nás třeba vyrobí. Jo. To je vlastne kategória, pretože som vám vrala, že sa tomu budeme venovať, tak môžeme vlastne teraz, ja myslím, že čas, aby sa tomu povenovali. Šali, čo momentálne vyrábaš, aké darčeky pre nás? Možná by si inšpirovala treba našich posluchačov. A to nebude ten moment překvapení, ale... Tak my sa teda budeme tváriť, že nejakým spôsobom to vidíme prvýkrát, ale že to nevieme. Takže čo momentálne, ja si myslím, že preto sa na to pýtam, pretože je to fakt veľmi zaujímavé, čo vyrábáš. Takže tady mý kolegové dostanou upletené čepice nebo šály, ještě nevím, co z toho. Ale nie až také. Ale budou svítící ve tmě. Jakým spôsobom, čo si urobila preto, aby svietili? Koupila jsem si přízeň. Svítící. Fluorescenční. Vyrábaš aj niečo iné, treba okrem tohto? Jo, ještě maluju na talíře nebo na porcelán. Loni jsem to dávala v bývalé firmě. Mělo to byli překvapení. Byli docela překvapení, že jsem to malovala. Tak asi nejsou vidět moje kreativní sklony. Ja teraz som predpoklad, keď som povedala, pretože samozrejme to viem, tak som si myslel, že to bude nejaká avantgarda alebo niečo, práve? Ne, loni jsem tam psala jenom Veselé Vánoce a dělala jsem tam takový tu zelený s tím červeným, což je asi, teď zapomněla, jak se to jmenuje, a předtím jsem to měla na hlavě, ale bola mě hlavu. To není melí, to je... To víš ty. No, nevím. Cesmína. Asi. Čože? A čo to je? To je takový to zelený s tím červeným. To není jmelí totiž. Aha, dobrý. Já vím, že ty si to myslíš, ale jmelí to není. Takže to jsem vlastně dělala a dávala jsem ještě namalovaný perníčky. A většinou, jako když máš úspěch u těch lidí, když jim nějakým způsobem něco urobíš? Tak tváříš se, že ano, jestli to tak opravdu je, uvidíme možná příště u kolegů. Takže to vlastne ako varianta, že môžeš aj svojmu synovi vlastne ako keby niečo vyrobiť, nejaké autíčko, treba znamená, tak pôjdeš do toho určite, že? Autíčko. Já si myslím, že kdybych mu něco vyrobila, tak by se to rychle rozpadlo. Já nemám tyhle ty skily jako Šárka, podle mě. Ale tak tam spíš záleží, jako v jaký cenový relaci člověk kupuje a do jaký míry asi hrotí ten zbytek u těch dětí, ale já teda radši nevyrábím, protože nevím, jak by to dopadlo. A radši to kupíš? No, ve slevě. Čo sa týka ako keby ešte tých ultrát, tak vlastne celkovo otratia 12 500 priemerný Čech na Vianoce, ale s tým vlastne ako keby darčeky tvoria 5 až 10 000 práve. Takže tie potraviny tam dostávajú možno nejakých tých práve tých 2500 korún, čo väčšinou ako
veľa ľudí samozrejme nakupuje v akciách, ktoré sú častokrát vlastne pred tými Vianocami, alebo si to nejakým spôsobom porovnáva ceny, čo je samozrejme veľmi dobrý prístup, ktorý určite odporúčame aj my. Ale čomu sa budeme trošku venovať, tak to je vlastne 2% ľudí, ktorí si na tie Vianoce ako keby požičajú, že tú finančnú rezervu si nevytvorili počas roka a sú také situácie, že si musia požičať. Aký máte na to názor právě? Tak můj názor je takový, že pokud na to nemám, tak to prostě nekoupím. Myslím si, že se člověk pak dostane do spirály a často vidím, jak se lidi půjčou buď na Vánoce, na vánoční dárky, pak si půjčou zase na dovolenou, aby mohli jet na dovolenou. Tak bohužel, jako když na tu dovolenou nemám, tak na ní prostě nejedu. Spousta lidí to řeší velmi jako impulzivně a jdou opravdu jako si půjčit za třeba nesmyslný úroky. Tam jenom ještě bychom rádi určitě upozornili, že není důležitý jenom úrok, ale taky RPSN u půjčky. Čo je to RPSN, by sme mohli ještě vysvětlit našim posluchačům? Tak je to roční procentní sazba nákladů. A proč si už všímať právě? Proč je důležitá? Tak tam je započítaný i veškerý další náklady, co jsou s tou půjčkou. Ono občas za tím úrokem je schovaných x dalších věcí, co si ta instituce, ne vždycky to jsou bankovní instituce, kde to právě ještě pak je o to hůř ošetřený u těch nebankovních, tak tam je spoustu skrytých nákladů, který člověk nevidí, nechá se namotat nějakým úrokem a pak platí. Pokud nesplácí včas, tak se může dostat pak do velkých dluhových pastí a třeba i teď v televizi, když máme občas zaplou, tak na tyhle ty nebankovní instituce vidím často docela reklamy i na nějaký slevy, že mají právě slevy na úrok teď před Vánoci a tak na to pozor. Nenechat se tím namotat, no. Hlavně tam je problém, že oni tam mají vždycky to velký jako úročení, který vypadá velmi hezky a pak dole tím malým bílým textem najdete, že to RPSN je třeba jednou tak vysoký, takže na tohle to pozor a opravdu se neřídit jenom tím úrokem. Ako má pristupovať taký klasický spotrebitel k svojej vlastne ako keby finančnej situácii, aby potom pred tými Vianocami nebol donútený si zobrať práve takúto půjčku? Tak určitě by se na to měl připravovat celý rok. Ideálně tvořit samozřejmě rezervu každý měsíc a všichni víme, že ty Vánoce přijdou a kdy přijdou, není to jako žádná neočekávatelná věc. Takže myslet na to už dopředu a tu rezervu si dělat třeba už od ledna. Jo, takže vlastne ako keby celoročne už keď skončia jedný Vianoce, tak už pomaličky ako keby sa pripravať na tie ďalšie vlastne. Viac menej, čo je veľmi dobrá rada. Vedli, čo by si poradila? Určitě má pravdu Šárka, zároveň pokud to z nějakého důvodu nevyjde, občas jsou nějaký nečekaný výdaje, cokoliv se prostě během roku může stát, tak se jakoby smířit s tím, že ty věci nejsou asi zas tak nutný, že ta radost přesně pomine si nějakou tý dovolený, člověk se vrátí domů, půjčku splácí stále. Tak si jako říct, že vlastně na těch Vánocích je nejdůležitější se asi potkat, bramborový salát se dá udělat poměrně jako nedraze a tyhle ty věci a zbytek asi když nebude, tak to není tak hrozný. Nesrovnávat se ideálně s dalšíma lidma, nesoutěžit v takovém tom, jo, ty jsi měl 10 dárků, tak my jich vyřešíme 11. A nebo se i třeba domluvit se členama rodiny, že se ty dárky dávat nebudou, což u nás taky v rodině máme, že to je jako taky daný. Já mamce akorát každý rok dávám kalendář s našima fotkama, aby měla jako, protože tím, že nemá dotykový telefon, tak má aspoň takhle nějaký naše fotky a tím tak jako skončíme s dárkama. A nemusíme tam řešit nějaký veledary, když ani nevíme co, kolikrát to jsou kraviny, že to je, co jí koupím, tak tady nějaký šampon, ten člověk to nevyužije. A... Já si myslím, že tohle právě hodně utváří i sociální sítě, že pak jak začnou dávat lidi ty obří stromečky a pod tím miliardu dárků, takže to v nás vyvolává takový ten pocit toho, že jako my jsme toho měli málo a že vlastně to nebylo ono, že jako ty Vánoce jsou vlastně o tom, že máš mít těch dárků co nejvíc, ale přece jako tak to dřív vůbec nebylo. Jako ty lidi si projevovali to, že na sebe myslej a ne to, že to potřebují fotit na Instagram. Ale to mě ještě napadá, jsme měli učitele, myslím z Kolumbie, na španělštinu na střední. A ty nám říkal, že snad dárky dávali pod deku nebo něco takového. A asi někdo se ve třídě zeptal, jako, a jak tam dali třeba kolo prostě. No, ale my jsme nedávali takhle velký dary, to byly fakt jako maličkosti. A bylo tam fakt vidět, že tam šlo spíš o to kouzlo Vánoc a ne o to, že člověk dostal jízdní kolo na Vánoce. A tak s tím si poradil, když si můj táta, rodiče neměli moc peněz a ségra chtěla horák, tak dostala takovouhle miniaturu, takže ta by se po tu peřinu klidně vešla.
Vyřešené. Takže ako keby, čo je dôležité sa vrátiť k základom vlastne tých Vianoc, ako keby. Takže tráviť skoro s rodinou a užívať si tú spoločnú atmosféru. Veľmi sa nevadiť, nepiť veľa alkoholu hlavne, pretože sú samozrejme niekde v oblasti, nielen na Slovensku, ale aj v Česku, ktorí si radi vypijú na Vianoce, na všetky sviatky. Takže by to potom neskončilo nejakým spôsobom niekde na pohotovosti treba a tak ďalej. Na záchytce, takisto. Čo je ešte tak ako dôležité, tak sme rozprávali vlastne o tých percentách ľudí, ktorí si požičiavajú, ale to tak ako je zaujímavé, že vlastne za tie peniaze, čo si požičajú, tak ich 37% utratí na hračky pre deti, 32% na vybavenie bytu a potom na spotrebnú elektriku 26%. Takže z toho vlastne ako keby vychádza, že tie peniaze, ktoré si požičajú, tak fakt ako keby prioritne vlastne dávajú na nakupovanie darčekov. Čo sme vlastne ako keby teraz aj potvrdili s tým, že vlastne nech si nejakým spôsobom rozmyslia, aké majú priority vlastne nakupovanie, či tie darčeky stačí urobiť napríklad jeden veľký, alebo zo pár menších a tak ďalej. Tak. Tak ono v dnešní době se dá i spoustu věcí sehnat levně za mě. I třeba ségra, která má o x let jako starší děti, tak teďko kouká, co já můžu sehnat vlastně levnější nějaký napodobeniny, třeba nějakých značek. V klasických prostě obchodech, nemůžu říct nic, že? Ale Dominik už je připravený, aby zasáhl. Já se snažím, já přemýšlím, jak to jako obsat, aby to vůbec dávalo hlavu a patu. Jo, ale prostě teď už vejdete do jakéhokoliv nějakého běžného obchodu a seženete nějaký pěkný hračky, které nejsou, že by se rozbily zítra a mají dobrou cenovku. Před lety kolikrát člověk, pokud nekoupil ten originál za brutální pálku, tak prostě to bylo na prd. A tím pádem ani člověk nemusí jít po těch značkách a potom, aby ukazoval, že má na ty brandy. To ma práve zaujíma, pretože vlastne dieťa uprednostní akú hračku, napríklad nejakú elektrickú, alebo skôr to aj drevená, či vôbec zaujíma, ako keby, či žijeme s takou generáciou, ktorú detí, ktorých vôbec ako keby také tie klasické hračky, možno nejaké drevené alebo nejaké logické napríklad, či vôbec ich zaujímu práve. By som chcel opýtať teba ako matky. Asi zaujímá moje dítě teda hodně ujetý na autíčka, takže tam jedou autíčka, ale ty jsou teda taky se dají sehnat levně, pokud člověk nejde po nějakých super značkách. A pak různý takový ty vláčko dráhy, z toho je dítě vždycky nadšený, jenom pak může dokoupit pár kolejí, že jo, a může si rozšířit to svoje a taky se to dá sehnat za poměrně normální peníze. A pak tu jsou takový malý kostičky, což je taky značka, kterou asi nemůžu říct. Takže Taky ty malé kostičky, co nesnáší všichni dospělí. já si to ráda stavím, já si užívám, že malý to ještě neumí, takže já se těším, že já budu 24. večer stavět. Co, Bradovice? Ne, policejní stanici. Tak pěkné. Takže sme vlastne ako keby dali aj tipy, kde ušetriť, takže že sú to tak ako možnosti kúpiť tie veci lacnejšie na darčeky, niečo si treba nejakým spôsobom vyrobiť, takže najlepšia taká kombinácia, niečo lacnejšie, niečo si vyrobiť. Treba, ten, kto na to nemá, že nedokáže si niečo vyrobiť, tak možno od tej svojej kamarátky si to požičať treba a dať to niekomu. Ale jsou různé varianty, existují různý ty, kdy si člověk koupí z druhé ruky něco, nebo různé skupiny, kde lidi vyměňují něco jenom za lahev vína a protože si chtějí doma zbavit nějaký kosmetiky, třeba neotevřený. Tak kolikrát, protože jim to prostě překáží, to nabídnou za něco malého. Takže využívat jako nějaké marketplace. Se dají využít marketplace, swapovací skupiny, co jsou různě na sociálních sítích a podobně. A pokud člověk chce, tak ty cesty dokáže podle mě vždycky najít. Ono si treba vlastne ako keby dávať pozor na to, že ak sa vám náhodou niečo delilo nejaký jeden rok, tak na druhý rok to potom nedá tej isté osobe, ktorá vám to dala treba. To se nám dojem stalo v rodině, no, že jsme, ne, myslím, že ne my, ale někdo prostě dostal od známé to stejné, co rok předtím dál má. Takže si treba si to minimálne, keď sa nebudete pamätať, tak ja som to napísať, komu čo dali treba, aby si to ten budúci rok nedali to isté. Moje máma má zase třeba ten problém, že nakupuje dárky už třeba v létě, pak je někam zašantročí a pak sedí u stromečku a říká, a já jsem tam ještě něco měla. A začne tahat ty nezabalené věci. Jo, tohle, to bylo asi pro tebe, jo, takže pak ještě jsou další problémy. Áno, to presne to sa stávalo mojej mame, teda nenakupovala teda cez leto darčeky, ale nevedela ich potom nájsť, pretože tak ich schovala, že ich vôbec nenašla. Takže sa nám niekedy stalo, že sme napríklad nejaké darčeky mali až 26. napríklad prosinca. Ja, tu je ten darček, čo som našla, tak to máš ešte ty.
Ježíšek schovával. Možno by sa mohli vrátiť ešte k téme detí. Čo robiť v prípade, kedy tvoje dieťa chce nejaký darček, na ktorý ty finančne nemáš práve? Tak zatím jsem teda ve výhodě, že malej je dost malej na to, aby třeba měl nějaký porovnání s ostatníma dětma a většinou chce normální věci, nebo i třeba se s ním o tom bavíme. Jako, že takže vysvetľuješ mu vlastne, prepáč, že ti skáčem do reči, ale či mu vysvetľuješ ako keby situáciu, že áno, ty chceš napríklad nejaké auto za 15 000 hračkárske, ale my na neho nemáme, či mu to ako vysvetľuješ už tú situáciu, aby tu hodnota tých peňazí ako keby pochopil už v tom detstve. My jsme se zatím do tohohle naštěstí jako fakt nedostali. Nepotřebovala se jako že zatím chtěl pár menších věcí. Otázka je, v jakém věku pak tohle třeba přijde. Vím, že já pak jsem třeba chtěla jako z pozici dítěte dražší věci, až když jsem byla starší, už jsem věděla, že Ježíšek není. Tím pádem už to mohlo být nějaká komunikace stylem, jestli chceš tady dražší nějaký tlačítkový telefon, v té době jeli, tak si na něj přispěješ prostě z kapesního, co máš, nebo z peněz, co si šetříš k narozkám a podobně. Když si na něj přispěješ část peněz, tak ho můžeš dostat. Takže až nebude vědět, jakoby, jak to, co jak je reálně, tak tam můžeme řešit i tyhle věci. Tak napríklad ako keby, čo ja si pamätám z detstva, tak v prípade, keď som chcel nejaké tie darčeky, ktoré boli drahšie, tak už tedy vlastne ako keby mama mi vysvetlila, samozrejme nebolo to nejakom tom veku, fakt ako ráno, ale skoro možno niekde 7-8 rokov a tak ďalej vyššie, tak mi vysvetlila, že zrovna ako keby na toto nie je práve, takže, alebo potom ešte ďalšia možnosť, že môžem si prijať ako keby viacej veci, napísať napríklad tomu Ježiškovi a uvidím, čo vlastne ako dostanem po ten stromček. Takhle to je zatím s tím jako Ježíškem, že přát si toho může víc. A pak vysvětlovat hodnotu peněz, to už bude asi spíš, až bude tušit, že ne všechno jde od Ježíška a tím pádem buď varianta, přispěj si třeba část sám, jestli tu věc fakt chceš, tak si na to můžeš půl roku dopředu už nějakým způsobem šetřit. A nebo to nejde, no. Jako, nebudeme asi stylem, že bychom si vzali nějaký drahý telefon na splátky, aby dítě mělo radost, to fakt ne. Jo. Tak samozrejme tú vianočnú atmosféru môžeme nejakým spôsobom nasávať u nás v domácnostiach, našou rodinou, ale potom môžeme ešte samozrejme ďalšia varianta je niekde na nejakých vianočných trhoch. Chodívate na vianočné trhy? Na vánoční trhy chodím, už jsem říkala, že jsem byla na Staromáku, byli jsme teda s kamarádkama i v Drážďanech, s tím, že já to právě moc nevyhledávám vždycky kvůli tomu, že tam je miliarda lidí a vlastně mně to jako občas přijde jako přehnaný, kolik za některé věci jako si někdo je schopný říct. Já chápu, že tam platí nějaký nájem a podobně, ale když jsme si dali v Drážďanech třeba kakao, tak nám ho udělali z takového toho klasického automatu, kde to koupíš třeba za 15 korun. Ale vo vánočním stánku. Ano, ve vánočním stánku a v plastovém kelímku a platili jsme za to asi 4 eura, jo, takže já pak říkám, aha, tak já myslím, že to bude třeba kakao, že nám ho někdo jako aspoň rozmíchá, ne, že zmáčknou tlačítko. Tak ale ty priplácaš za tú atmosféru, že vlastne to kakao si dávaš vlastne nie pri automate niekde v práci, niekde vo firme, ale že to dávaš vlastne na tom vianočnom trhu v Drážďanoch. To je pěkný, ale třeba v Českém Krumlově je moc hezký vánoční trh a tam třeba paní dělá horkou čokoládu a fakt ji dělá jako z čokolády. A ještě do toho zapíchne perníček a je to úplně dokonalý. A stojí 50 korun. Takže všetci pôjdeme do Českého Krumlova. Každopádně jako chápu spoustu lidí, že si tam dává svařák už jenom kvůli tomu, že k tomu má ten hrníček a má jako tu vzpomínku, ale mně se teda ve většině případů ty hrníčky vůbec nelíbí, ale zase lepší hrníček keramický, případně porcelánový, než plastový kelímek. A ty každopádně si to aj vyrobíš, takže vlastně asi proto se ti nelíbí. Jako hrníček jako takový si teda rozhodně nevyrobím, Dominik. Ještě nejsi v tom. Ne, nejsem v tomto stádiu. Máme 2KK, nemáme doma kruh, abych mohla modelovat keramiku. No ale ty jsi byl v Bratislavě minulý týden na trzích, tak jak to vypadá v Bratislavě? Čo sa týka Bratislavy, tak tie ceny sú v eurách, takže sú veľmi podobné ako v tých Drážďanoch. Aha, na Slovensku mají eura, to jsem doteď nevěděla. Bol som vlastne na trhoch, ale bolo to niečo podobné, ako keď ty si bola vlastne v Drážďanoch, takže tam bolo vlastne 1 milión ľudí. Čo sa týka stánkov, tak som videl vlastne len tie s jedlom, pretože my sme sa ďalej vlastne tá hromada ľudí, ktorí sme sa presúvali po tých trhoch, tak sme sa ďalej nedostali vlastne. Takže možno som videl ešte nejaké perničky na konci. Cena, čo bola, tak nemal som odvahu ísť až blízko k tomu, aby som sa pozrel na tú cenu, pretože z diaľky už sa mi to zdalo veľmi vysoké a teda neviem, že či to bolo na základe toho, že tam
boli všade tie svetelka, že či sa mi nejakým spôsobom myžilo pred očami, ale teda tie ceny boli fakt vysoké. Takže manželka si vlastne dala červené víno, takže tam máš vlastne ako keby svažák práve. Počkej, vy nemáte svažák. Ne, my nemáme svažák. Co máte místo svažáku? Máme červené víno, takže vlastne ako máme vyprážaný syr, tak máme červené víno práve. Ale červené víno může být i studené. Červené víno môže byť studené samozrejme, tak my povieme, že to je teplé červené víno, takže... To je geniální. Takže štěstí přeji připraveným a já byla nepřipravená a vybila se nám kamerka, proto nás možná teď vidíte v horší kvalitě. Každopádně zjistili jsme, že všechno, co jsme chtěli říct, jsme stihli i o těch trzích, což jsme velice rádi, protože tam byly zajímavé informace ze Slovenska. Velmi zajímavé. Ale nie úplne všetky informácie samozrejme. To si nechám na nejaké ďalšie diely práve. Jo? Nemůžeme všechno říct hned, že jo? Nějaké tajemno musíme zachovat. Tak my už si děláme samozřejmě teď takovou předpřípravu na příští Vánoce 2025, tak se máte určitě na co těšit. Môžeme si povedať, čo nás čaká v ďalšom dieli, už štvrtom, ktorý budete počúvať. Tak určitě si shrneme rok 2024, jaké byly změny a co nás případně čeká i do roku 2025. Správne. Super. Tak a úplne nakoniec by sme vám chceli popriať šťastné a veselé Vianočné sviatky, aby ste ich prežili v kruhu svojich najbližších a aby ste sa pozerali do nového roka len s optimistickým pohľadom. Užijte si je hlavně v klidu, v pohodě a nestresujte se z nějakých finančních věcí. Ty vyriešime za vás, takže to nemusíte vůbec riešiť. Myslím, že kolegové řekli všechno a my se s váma loučíme. Přejeme vám krásné svátky a všechno nejlepší do nového roku. A jako malý dáreček nás můžete sledovat na sociálních sítích. A šťastná a veselá pre aj škriatok. To byl vtipek. Ahojte. Konec. Čau.